Vítám vás u 10. dílu Kamilanových deníků. Tentokrát jsme se rozhodli vrátit do Veřovických vrchů, které jsme už jednou s Evou šli, ale nyní nevynecháme nejvyšší bod těchto vrchů, Velký Javorník. Trasa bude taky trochu jiná. Půjdeme z nádraží ve Frenštátě pod Radhoštěm po zelené značce na vrchol Velkého Javorníku, odtud po červené značce k rozcestníku Kamenárka, od rozcestníku Kamenárka až k rozcestníku Troječka to s Evičkou dobře známe a vlastně i vy diváci ze 4. dílu Kamilanových deníků. Od rozcestníku Troječka půjdeme až k nádraží do Hostašovic a odtud pojedeme domů. Teď si asi říkáte, jak to, že jako první je záběr na cílovou stanici v Hostašovicích. V Hostašovicích u nádraží jsme totiž nechali auto a svezli se motoráčkem do Frenštátu pod Radhoštěm. Dnes jsme tedy čtyři. Klasické jádro Kamilanových deníků opět doplnil Jirka. Z nádraží ve Frenštátě jsme museli projít skoro celé město, než jsme se dostali na zelenou turistickou značku, kterou kopíruje naučná stezka Velký Javorník. Na první tabuli se například dozvídáme, že nejznámější rodák z Frenštátu pod Radhoštěm je Čecho-Američan Albin Polášek, autor soch Cyrila a Metoděje na vrcholu Radhoště a sochy Radegasta umístěné nedaleko od vrcholu. Jméno našeho dnešního nejvyššího vrcholu Velký Javorník je údajně odvozeno od javorů, které rostou na jeho svazích. Podle pověsti zde byly pohřbíváni sebevrazy. Již 14. září 1884 vznikla jako první turistický spolek v Rakousko-Uhersku Moravská pohorská jednota Radhošť, z jejich sbírek byla postavena řada beskydských chat a útulen. Za návštěvy arcibiskupa doktora Teodora Kohna v roce 1895 se poměr mezi pohorskou jednotou a panstvím tak zlepšil, že arcibiskup dal postavit svým nákladem útulny na Velkém Javorníku a Ondřejníku. A roku 1897 dostala jednota od arcibiskupství tyto chaty k dispozici. Chata na Javorníku v roce 1915 vyhořela. Chatu na Ondřejníku později převzal klub českých turistů. Pohorská jednota Radhošť začala v roce 1931 po všeslovanské slavnosti spojené s odhalením sousoší Cyrila a Metoděje a sochy Radegasta uvažovat o stavbě chaty na Velkém Javorníku. Základní kámen byl položen 16.9.1934. Chata byla postavena podle plánu Aleše Parmy a přezdívalo se jí Benjamínek. Stoupání na Velký Javorník po zelené značce je to nejprudší, které jsme si mohli vybrat. V nejprudších místech je turistická stezka řešena serpentínovým způsobem. Mysleli jsme si s Milanem, že to střihneme napřímo, ale bylo to tak prudké, že jsme šli raději jako všichni ostatní. V současné době na vrcholu Javorníku dominuje necelých 26 metrů vysoká rozhledna. Práce na rozhledně byly započaty v září 2012 a slavnostní otevření proběhlo 15.8.2013. Celkové náklady na stavbu dosáhly 3 miliony 600 tisíc korun českých. Z vrcholu rozhledny jsou za pěkného počasí údajně vidět Roháče i Blanské Tatry směrem na východ a Jeseníky s Pradědem směrem na severozápad. Rozhledna je volně přístupná kdykoliv a není třeba za její výstup nic platit, což je super. Jen pro srovnání, výstup na nedálkou Jurkovičovu rozhlednu v Rožnově pod Radhoštěm je spoplatněn 30 korunami a není z ní takřka žádný výhled, protože okolní stromy jsou vyšší. Počasí nám dnes moc nepřeje, výhledy jsou takřka nulové a je i poměrně zima. Pořád může být hůř, zatím neprší. Alespoň radhoštský hřeben nám vykoukl z mraků. Na vrcholu Velkého Javorníka byla postavena rozhledna již v roce 1934. Původně se jednalo o triangulační věž, kterou v roce 1929 zbudoval tehdejší zeměměřický úřad. Byla to jednoduchá dřevěná konstrukce o výšce přibližně 13 metrů s pozorovatelnou ve výšce 10 metrů. Z důvodu nedostatečné údržby a následně havarijního stavu byla v roce 1967 odstraněna. Veřovickými vrchy probíhá evropské povodí Odra-Dunaj. Potoky na severní straně Veřovických vrchů odtékají do Baltického moře, potoky pramenící na jižním úbočí pak do Černého moře.
Milan chce jít i na Kamenárku, ať má vyšlapnuté všechny vrcholy Véřovických vrchů, což s Evou kategoricky odmítáme, protože víme, jak je to prudký výstup. A navíc bychom museli odbočit z turistické značky. Pokud chcete vidět detailněji následující část trasy, pusťte si čtvrtý díl Kamilanových deníků. Jelikož jsme tuto trasu s Evou a kamerou již prošli, tak jsem zde moc netočil. To samé platí i o informacích o Veřovických vrších. Více se dozvíte ve zmiňované epizodě. Tuto skálu, která se nachází na vrcholu Huštína, jsme loni s Evičkou přehlédli. Pravděpodobně proto, že jsme šli v létě a skála byla zarostlá. U rozcestníku Trojačka nás předbíhají dva turisti, kteří šli úplně stejnou trasu jako my, ale opačným způsobem. Přijeli autem do Frenštátu. To znamená, že nyní spěchají na vlak, kdežto my si jdeme svým tempem, protože na nás čeká v cíli auto. Jirka na konci cesty konstatuje, že v životě takovou vzdálenost nikdy předtím neušel. Ušli jsme nějakých 25 kilometrů. Přece jen to jde na nohách cítit. Tak, to bude v dnešním díle vše. Děkuji vám za pozornost a těším se na vás u další epizody, ve které se podíváme někam jinam než do Moravskoslezských Beskyd. Už je, už se chytá, pojď. Už si nefuká větr. Pojď, už si natačím. To bude co, nebo co? Pojď, rozběhni to. Bez větře, pojď. Pojď se na kameru už. Přetočím minutu a půl ty Jo, už je. Potřebuji chytnout vítr, teď ho má, už ho má. Tak pojď. Už ho má ten vítr, tak pojď. Už ho má. Pojď, rozběhni to. Pojď ty to se jde. Tvoje ruka, pojď. To zní Ty. To? To jednu chvíli myslel, že skončil ve smrčku. Ale to už nebylo, ale už to nebylo, ale. No, skončil ve smrčku. Všechno to bylo skončit, já to vždycky skončit špícem.